Veronika Vašek-Žihákovi, vítam vás pekne u nás v kasíne po druhý krát. Ahoj, Alenko, musím zdravím. Ahoj. Po druhý krát a vážení priatelia, ako víťazi súťaže Zlatý šláger. Ešte raz vám srdečne blahoželám k tomuto úspechu. Naozaj sa veľmi teším, že vám to takto vyšlo, lebo už dlho vám fandím a tak ma to veľmi potešilo. Ako sa vám spievalo v Bratislave? Ako ste prijali tento oznam alebo túto situáciu, že vlastne vyhlasili vás ako víťazov? Ako ste to zobrali? No, bylo to pro nás opět neuvěřitelné, když se to možná nebude zdát, ale my jsme teda líp je fandili, té písničce jsme fandili, že? Mysleli jsme si, že budete v té první pětce, tak zhruba jsme si říkali, ale že vyhrajeme, to jsme teda opravdu nečekali. A jinak atmosféra tam byla úžasná v Bratislavě, musím říct, že opravdu... No, bylo tam plno, bylo tam prý 1200 lidí, takže jako úžasný, super. Krásný pocit. Tak máte nádherné zážitky, ano, tak to som rada. A teraz je práve obdobie, kedy kvitne tá spomínaná lipa. A preto sa pýtam, Veronika, keď takú nádhernú pieseň spievaš, že či aj lipu si si už nazberala na čaj, či svojmu synačikovi takéto čajičky varíš, alebo... My sme doteďka zbírali pouze pampelišky, takže lipu ešte nemáme. Pampeliška, ďali sme med s malým, takže to sme udelali, ale lipu ešte nemáme. Tak preferuješ takéto, že bylinky všade, všelijaké, a tieto, dá sa povedať, zdravie z Božej lekárne, ako sa hovorí, áno? Jo, už na tomu, docházím tomu na chuť. Dřív som to teda nedelala, ale teďka hodne ten med máme rádi a tady ty veci, jo, teďka už jo. A dá si sem tam aj Vašek, dáš si aj ty občas takú dobrú lyžičku, dobrého, kvalitného, ako vy hovoríte, pampeliškového, u nás je to púpavový med. Dám si a ja vlastne i trošku tak do toho dělám, protože pracuji vlastně, nebo spolupracuji s jednou společností, která se jako tady tímto zabývá a dělá doplňky stravy z bylin. Takže trošku do toho vidím. A vlastně máme kolem sebe i tým doktorů, té takové té holistické nebo té jiné medicíny, té čínské. Takže bylinky jako uznáváme. No tak toto ma naozaj zaujalo teraz, keď si povedal, že robíš pri tom, a chceš to a zaujalo ťa to. Pretože obyčajne ľudia pri čom robia, tak až tak k tomu neinklinujú. Ale tak toto je super, to je dobrá správa. Pretože my to máme na sobě vyskúšený. Takže víme, co jak funguje, nebo jak se človek po čem cíti. Takže jo, to je dobrá správa. Tak naozaj je to teda tak, že ako to tie naše babičky hovorili, že predsa len tie bylinky majú svoje čaro. Ano? Je přesně tak, něco na tom je a je to vlastne to kouzlo té přírody a my prostě tomu věříme. Takže. Tak. Jasné, ja som tiež podobná, no priznám sa, nechodím ich zberať, ale tak buď v lekárni si kúpim, alebo mám také kamarátky a naozaj je to, má to svoje plusy. Je to tak. Tak fajn, no ale zajtra je jeden krásny deň, viete čo to je? Asi deň detí? Áno, medzinárodný deň detí. A preto sa pýtam, máte už nejaké prekvapenie, pretože toto už bude odvysielané určite až po nejaké prekvapko pre svoje detičky? No, zatím nic vymyšlené nemáme, ale já teda musím říct, že my si ten den dobře pamatujeme, protože my jsme se 1. června 2013 brali. To vážně? Ano. Wow. Máme takové kolik? Výročí, už 4 roky no, výročí. No. 4 roky a vlastně Kuba už byl v podstatě... Na cestě? Už byl na cestě, takže už to máme takové jako všechno dohromady spojené, ale co mu dáme, to nevím. No, je pravda, že trošku jsme teď na to zapomněli v tom pracovním zápřahu. Aha, tak vidíš, tak dobře, že jsem připomenula. Ještě si nám to připomněla, to je dobře, děkujeme. Fajn. No, tak vy asi myslíte. To dá mě teda, že? Když máme to výročí. No jasné, to jsem chcela povedať, že toto je výročí, tak to je dvojnásobná radost, dvojnásobný sviatok, no já by som osobně navrhovala ísť někde spolu. Že? To by bylo úžasné a já si myslím, že tam netreba žádné dary, ale to, že budete spolu. Je, ale víš, jak my to oslavíme. My zítra zpíváme, hrajeme. Ano. Zase prácou, ako aj ten prvý maj všetci slavíme. Teď jsem si to uvědomil, že zítra už je vlastně prvního a že tak si předtím tam zajedem asi a pojedem zpívat. Tak fajn. Tak dobre, a ešte teda už na túto tému, keď som začala ten Medzinárodný deň detí, spýtam sa iba, či ste ešte aj vy deti, či máte rodičov alebo nie.
Já mám ještě a Vašek taky. Takže máme oba dva, ale i kdybych neměl, tak já budu asi dítě celý život. Takže. Jasné, to vím, ale takhle jsem byla zvědavá. Že to vím, to může potvrdit. Ne, já jsem myslela tak, že... Pardon, ne, tak jako, že chlapi, toto, ano, tak toto jsem teraz naozaj nemyslela ironicky. Ne, já jsem to teraz... Vyznělo to. Vyznělo to, ale já jsem to myslela tak, že však v podstatě vždy budeme tie děti, ano, ale pokiaľ tých rodičov máme, tak... No dobré, tak fajn, no výborné, tak jsme se zasmiali, pobavili a... Máte už niečo rozrobené, nejaký nový album, s ktorým by ste nás o chvíľočku prekvapiť chceli, alebo je niečo na ceste? Máme je na ceste, pracujeme teď na ňom a na podzim, snad na podzim by mělo vyjít. Áno, podzim to je jeseň, že? Ak jeseň. Dobre rozumiem, som tam mám problém, normálne rozmýšľam, že ten pampelišky som premýšľala, takže na jeseň by mohlo vyjít nové, áno, tak fajn. Jestli to budeme stíhať, teda pán Peterka říká, že to bude na podzim, ale... A jak sú pampelišky vôbec v Slovensku? Úpava. Úpava, aha. No. Tak fajn, dobre. Tak ja vám v prvom rade želám, aby ste si teraz toto obdobie užili z toho víťazstva, lebo určite sa všetko točí teraz okolo toho. No a potom teda začať pracovať na tom CD-čku, na ktoré sa zasa tešíme všetci my. Ďakujem vám pekne za rozhovor a poďme opäť spievať za našimi divákmi. Ďakujeme za pozvanie. Díky za pozvanie. Vážení priatelia, Veronika a Vašek Žihákovi. Tak a my vám teď zaspíváme s dovolením písničku, ktorá letos vyhrála ve Zlatém šlágru a je to písnička Lípa. Já bych i tady touto cestou chtěl všem strašně moc poděkovat, doufám, že i za tebe, Verunko, kteří nám poslali hlasy, kteří nás dostali do toho finále. A my jsme se dostali potom i do té, úplně do té úzké desítky a porota, a to bych chtěl porotnout, že jeden z těch porotců je i tady právě mezi náma a to je pan Ervin Kliment. My sice nevíme, kolik nám dal bodů, kolik nám dal hlasů, to asi nebylo odtajněno přesně tak, ale prostě každopádně nás ta porota posunula až na první místo a za což jim také strašně moc děkujeme. Takže teď zazněný písnička Lípa od Karla Peterky.